Přátelé, jestli kupujete zeleninový bujon v obchodě, tak odteď už nemusíte. Navíc s tímto domácím máte jistotu, že je 100% bez přidaných éček, glutamátů a umělých barviv. K přípravě přitom potřebujete tak málo. 200 g petržele, 220 g mrkve, 130 g kedlubny, 180 g celeru, 160 g cibule, 3 stroužky česneku, 200 g petrželové nati, 1 velký pórek, 80 g soli, 35 ml slunečnicového oleje a 2 zarovnané lžičky kurkumy. Začneme tím, že si očištěnou zeleninu nakrájíme na menší kousky. Jestli krájíte na kostičky nebo na kolečka, je úplně jedno, protože se zelenina bude stejně mixovat. Česnek taky oloupejte a nakrájejte. Do kastrolu nebo hlubší pánve vlejeme olej. Vsypeme všechnu zeleninu, přisypeme 2 lžičky kurkumy, které do zeleniny zamícháme, a zatímco se zelenina začíná pomalu dusit, nasekáme na drobno petržel. Přidáme do hrnce, přisypeme sůl, zamícháme a jakmile začne zelenina pouštět šťávu, tak přiklopíme pokličkou a necháme 10 minut dusit do změknutí. Po změknutí rozmixujeme tyčovým mixérem do hladka, ale jestli vám tam sem tam zůstanou i větší kousky zeleniny, tak to klidně nechte, protože ono to potom vypadá moc hezky. Rozmixovanou zeleninu necháme vychladnout a nachystáme pekáč nebo nějakou nádobu, kterou vyložíme pečícím papírem. Vychlazenou směs vlejeme na pečící papír a rozetřeme tak, aby byla všude zhruba stejně vysoká vrstva. Bujon vložíme do mrazáku k zatuhnutí a já vám můžu doporučit, abyste tohle všechno dělali na večer, protože potom můžete nechávat bujon přes noc, je to tak ideální. Z alobalu si vytvoříme čtverečky, které nám budou sloužit jako obal na bujon. Není to nic složitého, jednoduše. Kousky alobalu nastříhejte nebo natrhejte na čtverečky a máte hotovo. Bujon můžeme skladovat v krabičce a nebo já nejraději používám uzavíratelný sáček, který si popíšu. A teď už nezbývá nic jiného, než bujon nakrájet na kostičky. Já můžu doporučit, krájte na větší kousky, protože na rozdíl od toho kupovaného, tenhle neobsahuje žádná dochucovadla a tak je ho potřeba trošku více. Ale to není vůbec na škodu. Každou kostičku balíme individuálně do alobalu a pak uskladníme do sáčku nebo do krabičky, kterou vložíme do mrazáku, kde může zůstat klidně i pár měsíců. A to už je k dnešnímu receptu úplně všechno. Já vám moc krát děkuju za pozornost, doufám, že vám tenhle recept přijde vhod a budu se na vás těšit zase příště u dalšího receptu Krok za krokem. Ahoj!